No, protože mě to zajímá. Tak je to takový, jako bylo to překvapení, bylo to narychlo, protože v podstatě vlastně za dva dny jsem musela jako se rozhodnout. Takže zajímá mě to, no. Nemám představu, i když se mnou mluvila paní dramaturgyně a dělala takovou vlastně rešerži, takže tam asi nějaký, dá se říct, nějaký oblasti tuším, kam by mohly směřovat otázky. Mám pocit, že už všechno skoro jakoby z té televize hodně toho vím a nevím, jestli bych pak nezacházela do nějaké soukromé sféry a tam bych nechtěla zajít. Cítím se tak nějak jako, já nevím, když jsem sem jela, tak jsem si říkala, že je to tak trošku jako když jsem šla na zkoušku do školy v poslední době. Takže doufám, že to bude jednodušší, že to nebude tak složitý. No a těším se, no tak na druhé straně je to výzva, tak se docela těším.